Чалка мялки Назар, леді. Вітаю вас у Бадурієм. Тарова кладьба. Мінує смеси на ту міську воду, так же зачну грати. Так, co pále dál? No, já bych si asi nějak udělal ten lektvár. A teď jde o to, že jsem mám všechny věci. No tak kotlík, ten nějak depa. A to byl kotlík, prdlej z voda. Ta voda, to je jasný, že to byla. A já myslím, že to byl kejbl. No teď už máme nejspíš tak si po vodě, už voda nám nějak si zčervenala. Mně se vždycky takhle líbí, jak to mění tu baru, to mi zase připomíná jako v domě tisíce dveří rodinných tajemství. Tak jsme tam taky dělali ten lektvar, ale mě něco chybí jaksi. Ještě, že jsem nemusela někam moc chodit, ještě, že to bylo tady. No, teď si to krásně nepůjdeme a půjdeme za tou zelenou husičkou tamhle do skal. Myslím tu elfici teda, no. Ježiši, to bude zase trapas pak. A je, magický portál se zavřel, takže zpátky už nemůžeme. Musíme jedině dopředu. Tak tady máš ten blbej lektvar. Děkuji ti, princezno. Jsi opravdu chytrá. No to možná, ale zaručený nejsem princezna. Tví rodiče byli hrdí. Nemusí. Ale přesto buď opatrná. Temná královna tě bude hledat, aby dokončila, co začala před mnoha lety. Hele, ty mi říkáš, že mám být opatrná, teď já jsem procesovala, teda neprocesovala, hrála tolik temných her, že mě nějaká temná královna nemůže překvapit, to pak jako ne. Tady o tom, nemáš ani zdání. Jakou cestou jsem prošla? No tak teď si tu někde zapálit, ale kde? Super, mám tři, takže si to konečně nějak můžu popravit. No, jantarový ten byl jako hezčí, to teda musím říct. No tak to nám asi nepomůže do prázdné ruky. No super, pochodem, takže můžeme jít dál. Musíme se hlavně nějak dostat do toho zámku. No říkám, pak se to už rozjede, za chvíli by se to mělo rozjet úplně ve velkým. Mušle, ale co s ním? Že bych do nějakého podmořského světu, věta? A zdá se mi, že jsem zase na mizině opět trošku. No nejsem, teď mám smeták. No ale mě ještě chybí jedna mizerná hvězda, tak se nějak musím ho pokusit někde hledat. Depa, teď je na zemi. Ježiš. Asi bychom měli změnit noc na den. No i to říkám. No tak sláva, když jsme na nádvoří, sice v hradě pořád nejsme aspoň na nádvoří a to nám myslím zatím stačí. No hele, vínečko. No ale prdla, jsou někam můžeme nalejit. No tak to tady bude tec, no jinak to nejde. O venženýho vojáka spíš o medailovanýho, ne? Prostě člověk tady musí zkoušet nějak tak všechno, jinak to nejde, takže dál už nic, tak musíme nějak dál. Mušle, super, no tak budeme potřebovat nějakou medaili. A počkat, já můžu sem? Super, super. No a dál zase prdlajs. Ajajaj, to se mi nelíbí, tam nejspíš bude hledačka. A ona je naštěstí prázdná, ta volejnička, takže
Zase ta hledačka tak hned nebude. No jo, prdlek zíno, bohužel olej. No tak říkám, nejspíš nás čeká hledačka. No nic, tak musíme hledat, to nám nějak snad pomůže. Snad si nějak odpíchneme. A ježiš. No, říkám, čekala jsem to, takže zase nejsem tak extra zaleknutá. Co je zase? Co to zase bylo? Teď já vím, že nejsem zapojená. Přece mám, teď jsem tu baterku před chvíli dobila, tak já jsem, že musím mít celou. Ono mi to tam taky kolikrát píše, že nemám zapojenou a přitom ani není třeba mít zapojeno. Černá kočka. Ale stačí popel. Ona je spíš taková šedá než černá. Panenka, lepka. A já zase nevidím ani jedno. No, já bych věděla, kdybych našla panenku. V loutkovém divadle, tam to byla samá panenka na každém kroku. No, ale tady nejsme v loutkovém divadle. Tady jsme v Jantarové kladbě. No, kdyby ta panenka byla, no aspoň Jantarová jsem chtěla říct, ale jakože by byla víc vidět, ale stejně jsem to našla. Tak dobrý. Ten pytel bychom si mohli proříznout. A co po mně bude, jakože obyčejná mouka mizerná. Erb, zase nějaká další muž, ne? Teď si myslím, že ten erb měl být asi tadyhle. Vlastně taky. No, jednoduchý jak packa. Super, takže už můžeme osvobodit toho vojáka před tou branou, ať se můžeme dostat dál. Hlavně nemluv nějak trapně zase, jo. Pak si přibám travně a... No zase si tady každý myslí, že jsem chtěl. No tak tady jsou buši slepí nebo jako nevím. Děkuji vám za záchranu vaše výsosti. A jaká výsost? Ty roky uvěznění v Jantaru byly strašlivé. Prosím, musíte zachránit všechny ty nebohé duše, které temná královna proklala. No já je zachráním, jenom když mi nebude říkat princezna furt věčně. Díky vám žije naděje, že naše království bude opět takové jako kdysi. Já fakticky klevnu. Zajímalo by mě, jestli tady bude někdo říkat něco jiného než princezno, děkuji. No bože, tak je to princezna sama. Abyste mě zase nepřechválili. No, jsem asi tu helmu. No ale my ještě musíme nějak toho druhého osvobodit. Přemýšlím. No ani nemusím, když tady mám zase hledačku. Oh. Červený hadr. A jako hledačky říkám, jsou zatím nějak tak v pohodě. Si jsme na začátku měli pár jako těch těžších, ale celkově hledačky tady jako moc těžký nejsou. No, u mě je to vždycky tak. Když je nějaká pěkná hra, tak já pomalu většinou nekoukám a prostě to koupím hned a prostě nepočkám a je to tady, mám jenom tu obyžinu a říkám prostě, to člověka v tu chvíli nepadne, že se mu bude hodit zrovna ta sběratelská. Jako teď jsem blbě, musím vyndat to tady, ty mušle. No ale, teď mám jenom mizerných pět. Ne, jsem nevím, už se to zase začíná normálně motat. Protože ono to vypadá tak podobně všechno. A hele, studna, poklop, no poklop. No tak jednoduše rukou, ne? Juhu, poslední mušle. A to by nás nejspíš, já neřeknu, co by nás mělo čekat, prostě si to sem doplním.
A je. Aha, takže tady musí být 4 bílý. 2 prázdný. A pak 4 černo. Tak to je úplně jednoduchý. Ono to sice vypadá těžce, ale jde pak. Pak se ukáže, že to bylo vlastně úplně jednoduchý. Už jsem to dvakrát dala. A teď se asi dívíte, protože jsem říkal, že jsem to hrála jenom jednou, tak jak jsem to mohla dát dvakrát. Jinak řečeno, já to hrála jednou celý a dvakrát po druhý už do nějakého místa, takže v tuto místě jsem ještě byla. No, ten krabík je teda pěkný, jak nám to takhle pomáhá. A to jim připomíná trošku tom kraba v loutkovém divadle. Kurník. Epa, já to zánu. Možná mi to bude trvat sice díl, ale zhlánu to. To vám jako zaručuju. Ne, pro mě to vždycky leze jenom na jedon. Já chci chňapnout 2. No, teď sem. To jen co si pošoubnout zase spát. Ne, ty blbouny, zpátky dolů, teď já klikám doprava, teď tam mají šupka nahoru, není pomálo. No jo, ale háček. A jej! Zdá se mi, že jsem se nějak zamotala. No tak ho, tu ty první dvě zkusím dát sem, hle. Ty proč mi to vždycky chňapet takhle? Ne! Tak to nám vyšlo úplně na stejno teda. Ne! Jo, to je totálně debilní ten krab. A nemůže nám to jako vzít jenom jednu. Tak proč mi tam taky lezeš, když to stejně nevezmeš? A jo, zjistila jsem, že je to bohužel ta... Prostě ten lehký mod. Ty jak jsme nebourali. Ty to je zase tím. Dvakrát jsem to dala. A teďko zase ne. Ono je to vždycky tím, že když to člověk nenatáčí, tak to dá úplně v pohodě. A když to natáčí, tak prostě se sekne. No a teď si jako musím vybrat, že já budu musím sem dojeva nebo tam dát černou. A ono je to potom úplně jedno, protože my bychom potřebovali ještě jednu třeba černou kuličku, aby se to jako dalo rozlišit. Já bych to dělala jinak. Já bych sem dala 4 černou, sem 4 bílý a mezi to dvě černou, aby to šlo nějak líp. No a 13 minut tahu zase. Dělej! Modrá koule vyšící, splní přání, že se načteš. No, koukám, že poslechla. O, perla. A nějaká pořádná. Tu bych si nechala, to je škoda to tam dávat, takže jo. Tak pusťte mě dovnitř. Tady furt každý říká, že jsem blizena, tak mě koukejte pustit dovnitř. Co to? Zase, že jsme spichli, už si pro nás jdou. Jen si nemyslí, bábo, překonali jsme Johanu i tu krugalici, tak překonáme i tebe. Já myslím, že nás třeba teda hůře princezná, když já to věci řeším, to si bábo myslí. Když se tě zbavím, v království nebude nikoho, kdo by mi odporoval.
A ty mě skvělně nemůžeš, teda dát do Andaru, já jsem za kamenou zdí, jsem za obrazovkou počítače. Zapamatuj si má slova, princezničko. Tak mi aspoň neřekej, princezničko, když tohle všechno skončí, připojíš se ke své rodině, na věky věků uvězněná v Jantaru, jako má trof. No prosím, teď si zase každý den budu myslit, jak je strašně chytrý v těch. Démony jsme překonali, Krugelici! Tu! Klauňáka! Tu zrádnou masku v domě u jezera, tak proč bychom jako nepřekonali tebe, si myslíš? Zase budu jak si chytrá. Ale je jako nějak tak celkem jasný, že při těch minihrách prostě nejde prostě pořád nějak tak mluvit, to spíš jako člověk kecá, jak to má udělat, protože prostě musí soustředit na tu minihru a ne na věci okolo. Při hledačkách to jde jako, ale proto jako stačí jenom najít věci. A při minihře to nechce jenom lika, to chce mít selský rozum. Když jsem na tu sandvičku klikala, ale zase to bylo rychlý. Ježiši, kam s tím? Já nevím pomoct. Dobrý, mám kometu. Tak kam to nás zavedou ty dveře? O. O, svícen. Sopla tady. Aha, takže doplnit šachovnici nějak. Potřebujeme zase dílky. No, hledat, jinak dál nemůžeme. Teda můžeme, ale zase to chci mít z krku. Dám vám radu, když už vidíte kdykoliv nějakou hledačku, tak je lepší, ne že ji prostě obejdete, ale že to prostě uděláte hned a tím máte z krku. To je podle mě nejlepší prostě způsob, jak se těch hledaček zbavit. Protože pak by se vám to nahromadilo, nechtělo by se vám je teprv dělat. A pokud hledačky vyhrajete, tak máte vlastně nejlepší výhodu. A zase je to celkem tak škoda, protože hledačky jsou podle mě jako celkem prostě dobrý. A když už mám jako hrát nějakou jinou hru, co není hledačka, tak jedině simíky, no. Protože žádná jiná hra prostě podle mě není tak dobrá, jako když člověk takhle v tom prožil nějaký to dobrodružství. No, ještě že nejsem chlap, to by teprve bylo trávný hrát nějakou princeznu. To by byl mnohem horší trapas, než když to hraju takhle. Chlap nemůže být teprve princezna, leda tak princ, leda, že by se dohodala za chlapa nebo za ženskou. Ale tady to není jako velký děle. Ceny nesmrtelnosti, že jsme si mohli vybrat, za koho budeme hrát. Tady jen to prostě navěl nějakou husu princeznu na konec. No tak já se nějak zkusím odpoutat, prostě nebudu vnímat. To se nechce řekne, že to nebudu vnímat. Když mi to taky tady všichni připomínají princeznu, skláníme se před vámi, takhle nějak. Tak to se pak lehce člověku řekne, že na to nemá myslet. Aha, takže motýla pytel. Já nevidím ani jedno. Já teď jsem nějak zapozoufala do huby, protože jsem myslel, že se tím nějak jako odreaguju, že to neuje taková nudáš. Hele, já klikla a znižil nic. Se mi připlet pytel do cesty. Tak motýle, je to takhle, že by si nalínul taky do pasti. Co to je jahoda nebo moucha, že cože to je? Jestli tady vidím nějaký hmyz, tak tady nevidím žádný, já spíš vidím jenom myš. No, a myš tam dát jaksi nemohli, že jo? No my tam nejspíš budeme taky hledat ještě aspoň dvakrát, tak tu myš tam dají nejspíš až potom. Nejhorší, jak když člověk všechno najde strašně rychle, a pak poslední věc nemůže najít.
A nápojedu ještě nemá naštěnou, to je nejhorší. Je, to asi to nás to těžko pomůže a nevím, proč to už ukazuju ve druhém videu. Prostě jsem mi tam chtěl kliknout, abych se jenom jako zabavila kliknutím. Jo, to jako když hloupej chce otevřít zamčený dveře, tak já zase klikám na to. Jako bych si myslel, že se to nějak záhadným způsobem předne na sběratelskou edici. To je asi těžko. Je, to byl zamackovaný, to je hrůza teda. Vržou dveře. No, to jsem přesně čekal, že to bude hledačka. Sova, jsme na stopě. Já si nejdřív budeme ale tuto. Jasně, musíme zahrát stejnou hudbu. Takže já nebudu mluvit, protože pak to, na to zapomenu. Když člověk totiž mluví, tak prostě zapomene. Teďko ještě nějak můžu, protože to není tolik, a teď už bych radši začal mlčet, pro jistotu. Sice by pak bylo zase moc velký ticho. A já se jako teďko člověče celkem snažím soustředit, že mi to jako jde. No, a to byla ta první lehká půlka, kdy přijde ta těžší. Aha, takže klíč se nám otevírá postupně. A je. Jo, ještě dvakrát. V těch konečných, to už se člověk musí plně soustředit a nejlíp nic neříkat, a je pozdě. Takže jo, hlavně se uklidnit. Jo, to si vedu. Tomu se říká geniální chobotnice. No jo, když je to taky loutka zase, tak je... Normální chobotnice by to asi takhle nešlo. Snad to nepokoním. A to nejspíš klavír a trubka. No ono to bylo celkem jako lehký, takže jo. To je skoro to samé jako v té hře, v tom Garfieldovi. Tak tam jste taky museli klikat na ty nástroje. Aha, já už jsem se lekla, že jenom zazvoním a nic. Když jdem ve spavou, tak copa? A ještě máme ke všemu hledat, tak... No tak to je jedno, ten... To už jsem stejně sebrala. Těla klikám a ono nic. Ale jako už se to nějak tak celkem rozjelo a je to rozhodně lepší než to... První video, jak jsme jenom lezli v tom přísilu a sotva někam jsme se hnuli. Prostě jenom zahrada, domek, zahrada, pláž před hradem a všechno tohle co dokola, takže nikam prostě nic. Skřítek. No a já na něj zase klikala a oni to nevzali. Tak dál zase. Co to bylo? Temná královna prošla kolem boken. Jako nemusí si, že nás takhle zastraží, to jako já jenom tak, člověk se jako musí bát. Já ne jako, že by se musel bát, že to musíte dělat, aby to mělo nějakou šťávu. Tak to musíme nastavit zrcadlově. No tak to bychom měli zase. Svíce. No, ale mě ještě pár věcí chybí. Tak já se zkusím podívat sem. To, a z toho, já už jsem si řekla, že je tam temná královna, jak se to vždycky stetím. Tyjo, já už jsem řekla, že je tam hledačka, to je jenom kolovrat, nebo co, že to je. Jako, pro tebe je celým kolo? No jasně, jinak by to nefungovalo. Je, lustr.
Hele, to je ta samá chobotnice. No tak já si sem tam ten klíč, čekaj, nevím kam. Hele, šachovnice. A nějak, jo, on už je na koláč. Jo, počkej, my to vlastně ale natáhnout nemůžeme, protože tam potřebujeme dundat všechny nástroje. No tak aspoň dám další věci na to místo v tom zrcadlení. A jo, pohár ještě, aha. Copa. Aha, sponka, no. To mi teda jako fakt moc nepomohlo, protože vůbec nevím co s nějakou sponkou. A tady je to jenom vlastně teďko už takový průchod, jak když tam není hledačka. Depa, depa, pohár jsem jaksi našla. No, zase, že jsem přijel Prince Crown, jak si vyhnala, no, tak no jo. Teď se hodí ten název pohádky, že princové je zvolené velké. No tak princ nemohl, tak tam poslali princenu, ten byl tudíž úplně blbej. Cože, děláte si srandu, teď? Co asi dělám, no taky. No. Ty já na to koukám, mě už tam přijde jako všechno celkem. Ne, ještě džbán chybí, no ovšem. No tak zkoumám. No abych čmanizla tu ten žbán. Nebo jak se vypadá jinak. No, tady by se mi hledačka hodila. Třeba tady? Zase jenom blbá šachovnice. A tam je teďko ale momentálně prdlej splatná. A džbán jsem jako v té hře dát nemohli, fakt že ne. No tak teď to zase bude jenom zkoumat. Depa? Naštěstí jsem šla dobře, váza, nějaká spíš amfora, teda, jak se tomu říká, ambrózie, amfora, což je ta vázaná ambrózie, teda, nevím, jestli jsem to řekl správně, ale to je jedno, aspoň, že jsem to tady podkouzlila. No, bezva, kamna. Koště, nemáme zase nic. No tak hledat musíme zase, no. Snad to půjde rychle nějak. Tady to zrovna nejpadá, tuto hledačka teda tuto místo dvakrát těžce, takže by to mohlo pěkně odsejpat. To já proto bych lezla na to stejné místo a nikam bych se nehnula. Srdíčko. Holub. Kde si pigeon jeden mizerný? Pigeon, kde je? To je holub, kdyby něco anglicky. Holub. Váha. Je na náměstí v Plzni, tam byl těch holubů, až se mi málem vykadili na hlavu. Co se mi to provedli vy lidi v té hře? Co jsem vám udělala? To jako za to můžu, že jsem princezna, já jako princezna nejsem jeho usiřený. No, on si tady prostě myslí, že jako... Že jsem můžu jak dokonalá, no nejsem. Že vidíte, jak mi to tady sotva jde. Ty holub nebo spínací špendlík, teď to zase bude tak narychlo, že to možná ani zase nestihnu. A pomoc, pomoc, ztrácíme čas. Jo, sakra, to už je zase hrůza tohle stolo. Proč to musí? Hej, hej! Šmejt! Tak jo, zbývá nám 20 sekund. Tak schválně asi se za těch 5 sekund to načte. A když se dělám na video, tak mám přijde, že tam ty sekundy ubíhají pomalej, než tady na tom foťáku.
teda nebo kde se načítá nápojeda. Dejte mi aspoň bylo napsáno za jak dlouho. No, bez vám máme tady půl hodiny, jako to prostě udělám teďko, no. No, bez vám. Tolik sekund přes. A já to ještě neměl všechno. A já už mám moc času, takže nezaru, vidíme se zase příště.